První moje otázka je, jestli bys radši snědl pavouka anebo živýho červa. Ani jednoho. Pavouky mám strašně, bojím se. Hezký úterní podvečer, vítejte u dalšího dílu Ask Me Anything. Dneska tady mám speciálního hosta. Než se k tomu ale dostaneme, tak mi ještě jednou dovolte vás samozřejmě přivítat. A informace pro vás takhle na začátek. Možná jste zvyklí, že tady vždycky vyhlašujeme výherce trička z minulého dílu. Dneska to bude trošku jinak, budete muset sledovat naše sociální sítě, a to už zítra. Dneska pro vás máme jiný překvapení, to se dozvíte na konci dnešního dílu, takže tady s námi buďte až do konce. Teď už ale pojďme společně přivítat velmi vzácného hosta, takže děkujeme, že přijal naše pozvání. Mach Muradov, čau. Ahoj. Zdravím vás všichni. Což? A jsem furt koukal jsem tam na ně video a jsem neviděl, že už jsme začali přenos. Jsme tady, jsme živě a už nás všichni jsou. To je v pohodě. Uzbecko-český MMA fighter a samozřejmě i ambasador Entropiku. Ještě jednou děkujeme, že jsi dneska přišel. Doufám, že se těšíš na ty všechny otázky, co tady pro tebe dneska máme připravený. Já myslím, že největší jako otázka bude, kdy mám další zápas, kdy mám další zápas, proti komu. To je, já myslím, že to je nejvíc i v Uzbekistánu, jak jsem byl teďka tam taky v rádiu nebo někde na rozhovorech, kdy mám další zápas, kdy mám další zápas. Tak to je jasný, že to všechny zajímá ještě k tomu všemu, co se stalo, ale k tomu se dostaneme za chviličku. Na začátek takovým mým zvykem tady je vždycky dělat takový počáteční rozstřel, aby jsme se jako rozmluvili a tak dále, než se nám všichni přihlásí do chatu. Tak na tebe mám 5 otázek, jednoduchý odpověď. A to je od tebe. Jedno anebo druhý. To nejsou vyložené otázky na tebe, ale je to radši bys. Okay. Taková vlastně fakt blbost na to, aby jsme se tak jako rozmluvili. Tak můžeme začít. Vždycky odpovíš jednu z těch věcí a proč. Tak první moje otázka je, jestli bys radši snědl pavouka anebo živýho červa. Ani jednoho. Pavouky mám strašně, bojím se. Červa taky trošku nemusím. A kdyby ses fakt musel vybrat, záleželo mi na tom tvůj život. Já bych radši dal svůj život. Tohle. Jednoho se žerat. Dobře. Já si červa. Dobře. Žil bys radši bez televize anebo bez telefonu? Bez televize furt žiju, takže pohoda. Jasně, takže na telefonu trávíš asi hodně času. Radši bys uměl lítat anebo byl neviditelný? Asi lítat. Protože bys to chtěl zažít? No, nevím, tak jsem vždycky koukal na ptáčky a koukal jsem, když byl malý, chci trošku, jako chtěl bych někdy zkusit lítat, takže... Občas lítám v klece, ale to je na chvilku. To je trošku něco jiného. To si asi tolik nemůžeš. Radši by si ztratil jednu ruku anebo jednu nohu? Asi ruku. Proč? Protože na nohách, jakoby, když mám dvě noze, tak nohy, tak můžu běhat a něco dělat, ale když mám dvě ruce a jednu nohu, tak nemůžu víc dovolit jako sportovat. Jasně. K tomu sportu. Takže kvůli sportu. A poslední moje otázka, to není radši bys, ale zajímá mě, kdyby ses musel vybrat jedno jídlo, který bys musel jíst do konce života, dokážeš si představit, který by to bylo? Cokoliv. Já jsem zvyk jakoby úplně z dole a jít do luxusu, takže mě to jedno, co mi vám Bůh dá, tak tím budu jakoby, to budu jíst a budu rád, že to mám aspoň tohle. Takže kdyby to bylo cokoliv a musel bys to jíst každý den, tak je ti to jedno. OK, tak jo. Tak to je ten začáteční rozstřel, to jsme se trošku rozmluvili. Teď se dostaneme k otázkám vašim, na které jste se psali na našich sociálních sítích. A to offlineový. Určitě ano, máme tady připravený. Vy zatím můžete samozřejmě do chatu psát otázky onlineový, k těm se dostaneme za chviličku. Kdyby náhodou se stalo, že nějaká z otázek nebude přečtená, tak ji můžete poslat znovu a znovu, protože já se k tomu samozřejmě dostanu. Věřím, že dneska těch otázek bude spoustu, takže se nemusíte bát, že by se na vás nedostalo. Času máme dost. Já doufám, jestli máš ty, já taky. Sedm mám sparingy, takže... Takže do té doby teoreticky bychom tak to tady společně nějak zvládneme. Takže vy klidně můžete posílat online otázky teď už do chatu, k tým se dostaneme za chviličku. Teď už ale bych poprosila produkci, aby nám ukázala první otázku, která právě byla offline, tedy vlastně pod tím příspěvkem o tom, že my tady dneska budeme. Tak tam mohli už diváci psát otázky a k tím se dostaneme hned. Samozřejmě hned jako první je, kdy bude další zápas. OK. Kdy bude další zápas? Mluvu dneska, zítra podepíšu. Já už vím, kde, kdy a s kým, takže to bude za chvilku. To bude
prvním, druhým měsíce, takhle řeknu vám to. Dobře. Já věřím, že nemůžeš prozradit víc, ale jenom... Protože podle smlouvy já musím podepsat, až potom udělají anons UFC, tak potom můžu něco prozradit já, ale je to velký, velký turnaj, takže mají na to těšit a jsem hlavně zase, jsem náhradník. Tak vždycky beru, co mě dávají, mě to úplně jedno. Nevybírám soupeře, nevybírám místo, čas, já chci zapasit a jsem připravený vždycky, takže jdeme do boje. A je vidět, že se těšíš, takže asi my všichni se můžeme těšit na to jméno, který přijde. No, jsem nezapasil, čtyři zápasy zrušili, já jsem makal na každý zápas na 100%. Hodně lidí ptají, nejtěžší tvůj zápas. Nejtěžší zápas je prostě připravit se k jakýkoliv zápasu. Já přistupuju stejně ke každému zápasu, mě to úplně jedno. Je to silný, slabý oponent, prostě jde do plece, tak je to respekt tomu soupeřu. A to je jedno, v jaký mám balance, co umí, co neumí. Je to prostě klec a jedna chyba může rozhodnout celý zápas. No tak se těšíme samozřejmě na to. A asi stačí sledovat tvoje sociální sítě, tam to potom všechno moje bude. Topic, nebo moje, protože my jsme spolu propojení. Spolupracujeme, takže jakoby... I oni jakoby dávají nějaké anonce a i já. Jasně. Takže to vidíte, tuhle otázku dneska úplně nezodpovíme, nicméně už brzo se můžeme těšit na tuhle odpověď. Tak já poprosím o další otázku, která byla offlineově, jestli se to podaří. Vy samozřejmě mezi tím, než se dostaneme k další otázce offlineové, jak jsem říkala, můžete psát dál do toho chatu, protože mi už to tady chodí. Za chviličku se dostaneme k těm vašim otázkám. Jadu něco napsat. Ne. Nějak nejedu. Tak teoreticky můžeme klidně vzít už takhle jednu, než se to posune z těch otázek, které tady budeme mít v chatu. Tak já si to tady... Tam už máme. Máme. Povedeš svou dceru k islámu nebo ke křesťanství? To je zajímavá otázka. To je taková otázka, která myslím, že tohle to musí zůstat u nás doma. Nemusím to křičet, rozhlasovat. To, co ona vybere sama, kdy jakoby nejde to nejlepší, tak já nebudu nutit k ničemu. Jak mě nenutili, když já byl jsem malej. Sám člověk musí přijít k ničemu a nemám problém, když ona bude křesťanka nebo muslimka, to je jedno. Každý člověk musí věřit něco. Tak hlavně ona je šťastná, zdravá a vybere sama svou cestu. Takže to necháš prostě na ní, jak... Přesně. OK. To si myslím, že je ta správná cesta asi a správná volba. Tak poprosíme další otázku. Já se asi zeptám zatím tady na to, co máme už v chatu. Co říkáš na Kliena? Tak pojďme na... Pojďme, jak jezdí nové auto? Jaký auto a kde? Prostě mám víc a všichni jezdí dobře. Přemýšlím, že už vyměním to auto. Já jsem trošku uchyl na auta, na hodinky, takže přemýšlím, už mám myšlenku, že vyměním, ale občas říkám, prostě dokoupím něco k tomu. Zatím nebudu říkat co, mám nějaké plány, mám nějaký biznes rozjetý v Uzbekistánu, takže musím investovat i tam. Tak zatím jsem spokojený a uvidíme, co bude dál. A kdyby si měl říct třeba tvůj největší sen, co se auta týče, co by si chtěl pořídit? Každý den nový auto vyrábí a každý den jsou nový sny a cíle. Takže chtěl bych, Lamborghini mám rád, tak třeba Bentley vyměním za Uruse, anebo dokoupím prostě Huragane k tomu. Jasně, tak. Ještě se uvidí. Jo. Tak pojďme na tu otázku, co tady přišla, co říkáš na Kliena? Kliena. Co to je? Nevíš? Tak já jsem si myslela, že to budeš vědět, nevíš, tak to v tom případě můžeme asi vynechat. Jde ani fajt, když by měl nabídku v Čechách napřímo. Nebo... Já jsem už jednal s jedním člověkem, že tady v Otu Areně bude nějaký turnaj v boxu, tak mě tam chceli a jsem otevřený pro cokoliv. A jsem řekl, že když bude Money Fight, tak vyberu nějakou rodinu nebo nějakého kluka nebo holčičku nemocnou, protože mě píšou, jakoby já snažím se pomáhat, mám charitu nějakou, takže půlku peněz půjde jakoby do toho. Jsem řekl, že když dostanu, nevím, 3, 5, 10 milion třeba, prostě půlka půjde do toho. Takhle jsem řekl a myslím, že jednou to bude. Kdyby jsi měl třeba vybrat zápas, s kým bys chtěl na světě, kdokoliv, tak co je třeba pro tebe největší? Mně to jedno. Úplně. Já nějak nevybírám, mě posílají a beru prostě.
Takže kdokoliv, koho ti pošlou do klece, tak to bereš a to. Bohužel nemůžeme ještě vědět samozřejmě, s kým půjdeš zápasit, to mě samotného mrzí. Já tě pak řeknu. Jo, takhle, potom ještě to nemůžeme. Sociální média prostě nemůžu říkat, je to ve smlouvě, takže bohužel je to tak, jak to je. OK, poprosíme o další otázku. Tak to můžeš zase dál. Asi vezmem, já už to jede. To už jsme se vlastně ptali, budeš si kupovat jaké auto a nové, asi není úplně... Já jsem mužek, takže nebudeme vracit se k tomu. Dobře, tak prosíme. Budeme makat a snad nikdy koupíme letadlo. Tak než se nám tady ukáže další otázka, tak se zeptám tady z chatu, jak se má Malá, tedy tvoje dcera, a jestli jsi přemýšlel třeba na jaký kroužek nebo sport bys jí chtěl dát? Od malička bych chtěl dát je plavé. Je to jakoby super a potom, co vybere sama, jakoby já nebudu nutit, ale hlavně ne MMA, nechce dělat MMA. Tak za stolik holek to nedělá, tak... Docela hodně holek dělají. Už jo? Ale nechce jakoby dělat, i když bude kluk, tak nebudu nutit, protože je to fakt je těžký sport a nechci jakoby. Ať vybere cokoliv, já podpořím to, co vybere a dám je ten nejlepší život, co ona zaslouží. Hmm. A to, co jsem neměl já. Jestli. Tak bude taková holčička, že které bude vidět všechno. A mě to jedno, kdo co bude říkat. Tak zase pozor, aby potom se ti to nevrátilo zpátky. Nevrátí. Slyšel jsem, že Mach taky hraje někdy hry, nebo hrál, jestli ano, jaké. My jsme se tady společně bavili, ty hraješ Dotu a Counter-Strike. Dotu nejvíc hraju Dotu každý den skoro 2-3 hodiny, protože přitom uvolním se, myšlenkama vypnu se, tam trošku občas nadávám a tak. A tam lidi mě nepoznají, že jsem já, takže pohoda, můžu na 100% nadávat. To. Prostě jiný život tam, no, jako prostě od normálního života odejdu a prostě tam občas zahraju a teďka i budu Counter-Strike hrát, mě to baví. A dřív jsem i zavodně hrál Counter-Strike, když mě bylo 15-16 let. A to už je dlouho, to asi byla ještě ta starší verze, ta jedna. Ano. Tak já jsem, když jsme byli na prezentaci nebo konferenci, nevím, jak to říct, tiskovka. Správně, tiskovka, vidíš, ani jednou jsem neřekl správně. Tisková konference, to je správně. Tak jsem jakoby nějak tam párkrát trefil a všichni koukali, takže něco tam ještě je. To ještě v té ruce. Třeba z těch novějších her teď vyšel Cyberpunk, hrozně to, se to... Já jsem na to starý. Vůbec. Já jsem na to starý, takže... Na to není člověk nikdy starý. Ne, já jsem zůstanu při tom starý hry, prostě já jsem starý člověk, takže radši zůstanu při tom, co mě baví. Teď zpátky trošku k fightům. Kde je podle tebe nejlepší bojovník? John Jones pro mě nejlepší bojovník byl a bude. Fyodor Emelianenko a Khabib Nurmagomedov. To je tři, kterých mám rád. Jako v MMA a v boxu je to Muhammad Ali, Mike Tyson a Floyd Mayweather. A dá se říct, že to jsou třeba tvoje vzory, podle kterých... Já nemám vzora v sportech, protože každý prohrává, každý dělá nějaké chyby. Vzor můj vzor je to moje rodiče. Chci prostě vybudovat ten nejlepší život pro nich. Takže oni jsou jako pro mě vzor. OK. Tak poprosíme o další otázku, jestli tam ještě máme nějaké z těch offlineů. Co říkáš na Charlese Oliveiru? Nic, dobrý, super zápas a myslím, že jakoby Fergusona hodně nepodcenují, říkají, že jo, čas odešel a tamto, tady to. Nevíte, jaký čas on prožívá, nevíte, jaký má problémy, ale prostě bere zápasy, protože nevíme, třeba potřebuje peníze, chce jakoby zviditelný. Je to těžké u nás bojovníků, jenom vidíte v tom kleci, jo, jak zapasíme a tak, a nevidíte, jakoby, jaký máme problémy doma. Prostě spoustu může být okolem problému a občas ta příprava a vlezeš do toho kleci, zapomeneš na všechno. Tak on třeba to chcel a nevíme, jaký, třeba on má nějakou nemoc nebo něco u něho bolí, špatně vyspal, špatně zhazoval váhu, tam je toho spoustu. Jenom vidí lidi, nikdo nikoho vypne, jo, to v pohodě. Ale tu čas přípravy 2-3 měsíce, vynechat rodinu, všechno a věnovat se tomu sportu jenom. A musíš jakoby fakt jakoby ještě morálně být připravený na to, že máš spoustu toho ještě okolem. A tu váhu udělat, třeba nějaký biznes, nějaká práce, rodina, hodně kamarádi, ještě spoustu toho ještě nějaké zranění. A to je těžké. Proto chci, říkám, jakoby nechce, ať můj syn nebo moje děti to dělají. To fakt... Nemůžu říct, že nedovolím jim, když budou chcít, podpořím, ale nebude to, jo, musí dělat. Nechci ale chci, jakoby něco sportujou, to určitě.
Tak, protože ty sportem žiješ celý život, ano. Tak to je jasný. Myslíš, že hodně lidí zapomínají na to, že máš i klasický život, právě jako rodinu a ta příprava a tak dále, že vidí jenom tu klec a nic jiného. Klec a vidí jenom, jakoby, jak ten zápas a nevidí jakoby tu cestu bojovníka, kterou jakou připravuješ, se to je fakt není lehký. K tomu se ještě určitě dostaneme. Já věřím, že tady na to spoustu otázek ještě bude třeba, co se tvojí přípravy týče. Teď se pojďme podívat ještě, jestli máme další offlineovou otázku. A tady už to v tom chatu chodí, takže k tomu se dostaneme hned za chviličku. To nějak pomalejší, kluci. Jestli můžeme poprosit ještě poslední otázka. Myslíš, že kdyby si měl teď zápas s Hollandem, že by si vyhrál s jeho formou? Proč ne? Já jsem poprosil teďka u UFCčka ten zápas, oni řekli, ale on je v top 15, že prostě jeden, dva zápasy vyhraje a my tě dáme zápas, nám jakoby chceme ten zápas vidět. Kevin Holland byl vlastně zápasník, se kterým si měl mít měl zápas na konci října, ale potom... Korona time. Korona time se nevyhla ani tobě, ale co jsem četla u tebe na Instagramu a tak dále, tak ty jsi vlastně byl bezpříznakovej, nic úplně v pohodě, nebylo. Jenom jakoby ztratil čuch a čich, nebo čuch, čich. Oboje dva je v pohodě. To je super. A mě bolela hlava, jinak jako byl jsem v pohodě. Takže vlastně, bohužel. Kdyby to šlo, tak by si mohl nastoupit a forma byla v pohodě. Jasně. Tak já věřím, že tu šanci ještě budeš mít a teď jsi vlastně sám říkal, že by to teoreticky mohlo jít. Jasně. Tak v tuhle chvíli už se tady dostáváme k vašim online otázkám, které můžete dál posílat do chatu. No a jako první, tady mám otázku od Majka. Jaký byl pro tebe první pocit, když jsi dostal smlouvu od UFC? Já jsem jel v autě s Monikou a jsem měl nějaký otevřený trénink, tiskovku jsem měl, jel jsem a mě můj manažer předtím psal, že hele kámo, vememe ten zápas nebo ne? Já jsem říkal ano, vememe proti Dikirikomu a ten dva dny předtím. A potom přišla zpráva, že bohužel on zranil se, takže ten zápas padá, ale víme o tebe, chceme tě, ale musíš jako počkat trošku. A já jsem měl zápas na bitva století, nebo co tam Carlos zapasil s Atilom. V to aréně. Tam jsem měl domluvený zápas, tak jsem pomalu začal připravovat k tomu. To měl jsem 2-3 měsíce do toho, takže pomalu jsem začal připravu. A jsem měl v autě, manažer říká, nevadí, všechno má svůj čas, oni o nás ví, dajte zápas, ale trošku musíš počkat, ale třeba nebudeš zapasit na tom oktagonu a ty jakoby nezraníš se a neprohraješ, když prohraješ, tak jakoby ta vítězná vlna, jakoby řada vyher, tak jakoby to bude k ničemu prostě. A oni tě budou nevemou. Já říkám, nevadí, já vím, že vyhraju, prostě já beru zápas s kýmkoliv. A jedu v autě druhý den, nebyl ani jsem smutný, byl jsem v pohodě, říkám, ale čas prostě přijde, já to beru, i když něco špatného beru v dobrým. Prostě říkám, že to není můj čas. Jedu v autě a můj manager přidal na Instagram, vítáme tě v UFC. Já jsem podíval, mu volám, říkám, proč to děláš, víš, já to nemám rád. I když jakoby já jednal a to já jsem, i když už viděl, že jsem tam v UFC, to bylo neděli. Ne, v sobotu to byla. A oni jakoby už nepracovali, sobotu, neděli nepracují UFC, tak ale už jsem dostal zprávu, jo, dostal si do UFC, ale musíš počkat do pondělí, pošleme tě smlouvu. Já jsem nic neříkal nikomu. Já jsem mlčel, držel jsem v sebe, jakoby pár kamarádům řekl, jsem jel, prostě zastavil jsem, mám tady husiny, zastavil jsem, říkám, podíval jsem nahoru, říkám, tak je to tady, jsem dlouho k tomu šel, jakoby to je první Uzbek v UFC, to je 40 milionů lidí. Jsem nevěřil tomu. Dokud neměl jsem podepsané na papíře, prostě ve smlouvě. A dva dny jakoby žil takový sen, prostě, nevím, chcel jsem věřit tomu a i nechcel, protože nebylo to podepsané, protože třeba oni rozhodnou, ne, nevememe jeho. Prostě to mohlo být. Může se stát cokoliv. A když jsem podepsal, tak ten pocit prostě neuvěřitelný, to nejvíc prostě. To prostě nemůžu vám popsat to. To, pro co si vlastně celý život má. Ano. A když jsem tam byl, už já za 7 dní vzal zápas. 3 dny předem musel být v Kodáně. Nebyl jsem připravený, ale jsem prostě šel a říkal jsem, vyhraju. Mně to jedno, i trenérům jsem říkal, hele, nebojte se, já jsem prostě tam nechám všechno. Prostě nebo mě vypne, nebo prostě jinak tam neodejdu s tou kleci. A 2 kola jen tak jsem tam nějak odskakal, odbojoval a 3. kolo nepamatuju. Ti nohy u mě zatuhly. Fakt já jsem byl úplně, sorry, v prdeli jsem byl. A jsem říkal, hele, třeba vejdu na takedown, poležím, tak nějak
jak spoustu fighterů dělají. Potom říkám, já jsem chtěl tady být, tak jsem tady. Tak prostě nebo mě vypne, nebo prostě budu bojovat do konce. Bylo to úplně jedno. Jo. A jsem nebyl úplně spokojený s tím výkonem. První zápas jsem byl nasraný a potom po dvou dnech, potom jsem říkám, to bylo dobrý, to jakoby prostě, já jsem v UFC, první vyhra, za 7 dní jsem přijal zápas, měl jsem tolik testů a tak, musel jsem udělat, zaplnit všichni smlouvy a za 3 dny jet do Kodáně, udělat váhu, to není jakoby lehký a spoustu lidí začali psát, jo, Mach nezaslouží v UFC být, nemá fízu a tamto, ale za 7 dní vzal jsem největší zápas své kariéry a v 6 ráno jsem vstával. Šel jsem k doktorům udělat nějaké kontroly, mozek, srdce, krev, oči, tam všechno musíš tolik toho udělat, já jsem neviděl, že to existuje. Ale oni jenom uviděli, že jakoby já jsem 3. kolo byl bez fyzy. Lidi vždycky vidí to, co chcejí. Jakoby oni podívají se a uvidí. Ale tu cestu nevidí, že já jsem měl jenom týden na tu přípravu. Zhubnout jsem musel, odcestovat tam za 3 dny, tak prostě oni to nevidí. Oni jenom vidí to, co chcejí vidět. Tak a kdo ví a zná, oni řekli super na to, že si připravoval takovou krátkou dobu, prostě je to dobrý. Tak normálně o tom zápase víš třeba několik měsíců dopředu a máš jo, tak na to teďka připravit. Zase mám nahradník, takže nebudu říkat, jak dlouho, ale mě to jedno. Ale teď já jsem viděl, že v únoru budu zápasit, tak už začal jsem připravu v Uzbekistánu. Takže tam na to vlastně máš mnohem víc času než ano, týden. Ano. Co se třeba týká schazování té váhy, tak v jakém čase jsi schopný schodit, jak je třeba maximum, co jsi dokázal? Tak za týden jsem zhubnul 10 kilo teď. Jak jsem měl první zápas jakoby v UFC, tak 9-10 kilo jsem měl. Bych potřebovala potom radu, jak se to dělá. To nepomůže, to hodně holek mě ptá, jakoby, když někomu v rozhovore řeknu a oni řekni mě to, jak to děláš. Já vím, to je samozřejmě, to je úplně o ničem. To je jenom voda, no. To zhodneme tu vodu a potom zase přibereme. To je tak v té vaně, v teplé vodě a takové. To je už konec, poslední 2-3 kila. A teď se trošku dostaneme mimo zápasení a je tady otázka, jak se ti líbí Entropic merch? Máš vlastně i na sobě v tu Teď je to nejlepší merch, co udělali, protože předtím dělali merch, který tam pan asi má rád, protože mě na mě furt říkali, vem si to, to jsem na sebe nechcel brát. Ale teď je to super, pohodlný, mám já rád jakoby takový tepláky, teplákovku, super, prostě jsem rád to nosím a i běhám, když mě dají ještě jednu soupravu, tak budu i v ní běhat. Tak to je typ tamhle, dozadu. Tak jsem právě na nich koukám. To si vyřešíme potom. Je tady otázka, jestli kouká tvoje žena, jestli kouká Monika. Teď? To nevím. To nevíš. Ona tak. Má malou, takže ona kouká za malou asi. Měl jsi někdy rage u hry, jestli ano, rozbil jsi něco? Nerozbil, ale nadával jsem, hodně jsem nadával. Děláš to často? Nadávám každý den, každý den. Já to přiznávám prostě, já říkám, já když hraju, já hraju fakt jakoby, já nemůžu prohrávat v ničem. Třeba jdeme běhat s atletama v Uzbekistánu, já nemůžu prohrát, já sem dávám tam prostě chcípnu a nebo stejně s ním přijím. To je jeho práce. On běhá, skáče, to jeho práce, ale já prostě nemůžu zdát mu, Jakuba. On říká, hele, jsi blázen. A nebo fotbal hrajeme, já nemůžu prohrát ve fotbalu. Hraju, Jakuba, prostě, nejsem fotbalista, ale prostě nějak tam mu ublížím nebo něco udělám, takže, ale... To není úplně fér. Ten život není fér, takže... Jasně, takže se dá říct, že jsi takový cholerik a že jdeš za tím svým. Ano. V té kleci to je potom ale trošku něco jiného tam zase. V kleci já se musím usmířit svůj gněv, oheň, jak říkám, tak musím kontrolovat to a správným směrem to pouštit. A potom, když hraješ Dotu a Counter-Strike, tak tam to můžeš všechno. Co říkáš na Lajoša Kleina? Super, je to první Slovák. Jeho pocit prostě vím, jak to je. A přeju mu to super výkon, i když jakoby všichni začali říkat, je to špatný, že neudělá váhu. Jak říkám, prostě vemte si jeho boty a projděte tu cestu, to on prošel aspoň půlku, takže potom můžete mluvit. Takže to je vlastně pořád to samé, že by bylo potřeba, aby lidi mohli sledovat celou tu cestu předtím. Jaký byl sparring s Carlosem Vémolou? Teďka jedu za ním. Dneska? Teďka v 7 máme sparingy, tak super jako vždycky. On mě něčemu naučí, já jeho něčemu naučím, tak já myslím, že hodně lidí chceli vidět ten zápas se mnou, ale já jsem prostě, když chcete, on roste a já, tak musíme zároveň pomáhat, protože my měli jsme každý svůj cestu. A když by, ano, my jsme třeba bych měli zápas, to k čemu to by bylo? Nebo já bych zastavil ho, nebo on mě zastavil. To jakoby k ničemu.
Ale já mám svou cestu, já jsem už v UFC, on je teďka v oktagonu a já mu přeju, já ho mám rád jako člověka, jako fightera. Jak říkám, moc lidí ho občas nemají rádi, protože co mluví, říká, ale v životě on je úplně jiný. On prostě Carlos je ten Carlos, Carlito. A na Instagramu, a tak díky tomu Carlosovi, Terminátorovi, lidi hodně už rozviděli, co to je MMA. Díky tomu, jakoby já neříkám, ne, že díky mně, nějaký uzbecký kluk. Já jsem prostě, žiju tím, miluji ten sport, já nejsem ten, jakoby, který mluví, že vyhraju první kolo, druhý kolo, prostě on je díky jemu a díky Attilovi ten sport, jakoby prostě teďka tam, kde je. Tak chcete, vlastně... chcete to nebo ne, prostě je to tak. Oni měli ten zápas v Outu Areně. Zápas století, co nejvíc lidí přišlo na nějaký jakoby MMA zápas nebo box. Taky... Nebo... Tak já jsem byl v ten den v Moskvě, takže já jsem byl jak host pozvaný do UFC, tak jsem byl tam. No. Myslíš si, že se Khabib vrátí a jestli ano, bude to UFC anebo EFC? Bude to UFC a bude zápas s Conorem za 100 milionů dolarů. Tomu věřím. To si myslíš, nebo no to vlastně... Tomu věřím. Tomu věříš. To jakoby nevím, jak to bude, nevíme, co u něho v hlavě, ale on skončil jenom prostě byl... Viděli jsme všichni, jak měl emoci po zápase, jak on je silný morálně a brečel a tak prostě... Jak říkám, nikdo neví, když to sám na své kůže neucítí to. Hmm. On jakoby měl takový vztahy s otcem, já jeho znám osobně, s otcem jakoby fakt měl super vztahy, takže... Nikdo neví, jak to je, neví, čím on prožil a prostě tu výhru chcel on vyhrát právě pro svého otce, pro svou historii a na těch emocích třeba ukončil kariéru, ale tím samým, že on ukončil, tak klesla ta cena jeho jakoby jednou víc nebo třikrát víc. Hmm. Tak uvidíte, že můj názor, můj typ, že vrátí se. A bude mít zápas s Conorem. Teď, když Conor vyhraje, tak UFC mu nabídne 100 milionů a 100 milionů je 100 milionů. Dolarů, myslím. Conor zrovna je člověk, který už skončil asi taky 10krát. No, tak on napije se svůj whisky a ukončí, přijde ukončí. Tak možná, aby to ještě neukončil do té doby několikrát. Přesně. Myslíš si, teď ještě zpátky tady ke Carlosovi otázka, že vyhraje jeho poslední zápas tento rok? Vyhraje. S tím já pomohám a pomůžu mu to. A myslím, že má na to šanci, někdo říká, jakoby, ale nějaký soupeř a tamto, tam, tady to. Jak říkám, každý soupeř, každého soupeře musíte respektovat. Vy sedíte v obýváku, v křesle, nevím, u počítače, koukáte jenom, tak aspoň přijďte k nám, já klidně udělám vám týden zadarmo tréninku, když vydržíte, ale vím, že jednou vydržíte jakoby ani půlku, co my děláme. Já neříkám. Každá práce je těžká, jakoby třeba já neudělám tu práci, co děláte vy, ale já nesedím a neříkám, jak to dělat. Prostě. Je to tak, bohužel oni jakoby hodně chytráků takových sedějí, jo, to, tam ten soupeř, tady to. Prostě každý soupeř, který jakoby, nebo člověk, který vchází do klece, tak je to frajer. Prostě ví, že je to může být poslední 5, 10, 15 minut jeho života. Prostě jedna blbá rána a hotovo. Jo, to by taky asi nebylo poprvé. Prostě musíte, jak říkám, musíte obliknout moje boty a projít aspoň půlku cesty, než něco mluvit o mně, anebo o mým životě, nebo o mým kariére. K té tvojí cestě se dostaneme za chviličku. Teď maličko pauza od zápasení. Mm-hmm. Ptají se, který hráč je tvůj nejoblíbenější, co se entropiku týče? Všichni kluci, protože tady vidíte, jak máme jakoby to, s nima super vztahy. A mám rád srandy, jakoby já jsem takový, že prostě furt srandy, jakoby takhle žiju a jsem takový pozitivní člověk a nejsem takový nějaký namyšlený, nikdo myslí, že jakoby, ale když kupuje tam, nevím, buchví, tam nějaký věci lítá, tak nějaký už jakoby hvězda, tak nejsem hvězda, hvězdy jsou v televizi, moje žena hvězda, zpěvačka, v televizi hrajou, ale já jsem sportovec a nikdy nebudu hvězdou, prostě nikdy. Já jsem takhle mám a to zůstane. Obyčejný kluk z Uzbekistánu. Tak to si myslím, že máš v hlavě ty, že ostatní lidi to berou jinak, ale... Každý má 5 prstů taky nejsou stejných. Jakoby 10 lidí, 10 názorů. Nikdo podívá na mě, řekne, hele, je to hodný člověk, ale je to takový a každý má svůj názor. Takže, a když se mnou začne mluvit, tak řekne, hele, já jsem myslel, že ty jsi úplně jiný. Takhle to stává.
Jak ses dostal k MMA a jestli tě podporují rodiče? Tady máš šanci na tu cestu. Rodiče mě nepodporovali, nebo jak mám říct, od 14 let já jsem měl svůj život, protože můj táta naboural v autě a byl v nemocnici, tak jsem musel pracovat. Teď jsem v Uzbekistánu byl v rozhovoru, jsem řekl jednu věc, že jsem dělal MMA jakoby takový trhy, může říct, ale u nás jakoby vy máte Kauflandy, Tesco, Alberta, a máme jakoby trhy furt. Mm-hmm. A tam jsou jakoby takový bohatí lidi, kteří jakoby přijdou nakupovat, a jsem měl jakoby nějak vozík velký a jsem vozil jakoby nějak věci a tak. Po škole jsem chodil tam vozit nějaké věci, dělal jakoby jsem nějaký jakoby nosil ovoce a tak, všechno prostě. A když chodili jakoby učitelé nebo spolužáky, já jsem hlavu dával dole a řekl, nebylo to mně jakoby příjemný, protože já jsem byl v tu dobu, teď mě to úplně jedno, ale v tu dobu já jsem byl mladý, to bral ten život trošku jinak. Takže nestydím se tomu, já jsem rád to, že co jsem čím prošel, ale v tu dobu, když jsem pracoval, tak jsem musel v 6 ráno vstavat, jet za tatou do nemocnice, odvízt mu jídlo, chodit na kole, zima jako prase, jet sem jakoby do školy, potom do práce, na trénink, k tátovi a tak furt jsme dělali. Jako potom v 17 jsem jel do Ruska, bez papíru. To tam už jsem, je zapomenutý. Tam jsem, to není zapomenutý a to nikdy nezapomenu, protože my jsme bydlili v takovém pokoju trošku víc, 12 lidí v jednom pokoju a jsem dělal minus 40, jsem dělal na stavbě, nosil jsem bůh ví co a tam jsem taky trénoval. Jsem prostě bral jakoby baťoch, dával jsem tam vodu, flašky vody, dával jsem do baťoha a běhal jsem třeba 15 kiláku domů. A minus 30, tak jakoby teďka mě někdo bude učit žít, nebo říkat jakoby, hele, tohle děláš správně, proč ukazuješ auta, tak je to, já jsem vypracoval těma rukama. Mě nikdo nemůže říkat, jakoby, já platím daně, já platím všechno, já nekradu. Jakoby já co vydělám, já vydělávám sám. Jakoby proč bych nežil ten život, který já žiju, já žiju svůj sen, ale teďka mě někdo jakoby píše, hele, proč to ukazuješ? A já i odpovím tím lidem. To mám, tak to ukazuju. Ještě neukazuju všechno, co mám. To bych asi špatně spali lidi. Tak ale prostě nebuďte takové lidi, kteří jakoby koukají, jo, tak, anebo po Instagramu dělají názor svůj o člověku, to je špatný. To je špatný. Já nikdy v životě, třeba Floyd je úplně jiný člověk, než na Instagramu, na sociálních sítích, úplně jiný člověk. Ale jeho lidi mají rádi takový bad boy, tak on je prostě takový. Jeho image, který on prodal. A teď dostane zase za 3 kola 100 milionů dolarů, tak prostě dělá to tak, dobře. Jak to je. Teď zpátky k Vemolovi, tady se to tak prolíná ty otázky. Máš problém ubránit Vemolu v takedown při sparingu? Já nechci tady říkat, jakoby, kdo je lepší, kdo je horší, takedowny, ne takedowny. Prostě, jak říkám, on mě k něčemu naučí, já mu něčemu naučím. Je to můj dobrý kamarád, sparring partner a jsem rád, že ho mám. Hotovo. Víc, jakoby nebudu tady chloubit, jaký jsem dobrý, nebo on jaký je dobrý. Prostě je to naše práce, kterou milujeme a děláme to zároveň jakoby společně a rosteme společně. Co říkáš na Procházka versus Race? Super zápas, první zápas, jakoby mu moc nevěřil Procházkovi, říkám na rovinu svůj názor, ale chcel jsem, ať vyhraje, protože já s ním sparuji, já ho mám rád, ale říkal, jak jo, sportovně, že nevěřil, že vyhraje. Ale ne to, že jakoby zase někdo řekl, jo, vidíš, on mu, jakoby já jsem přál, ať vyhraje, protože je to super pro nás, Československo, protože tam máme Kleina, Dvořák, Procházka, já. Tak můžou v tu aréně udělat turnaj, kde můžu zapasit doma. To je pro mě jakoby největší sen je zapasit v Uzbekistánu. Tady jsem zapasil, ale v Uzbekistánu největší sen zapasit a tam před domácí publikou v UFC. A myslím, že to do 2 roku to bude, protože máme halu, máme to prezidenta MMA, který investuje hodně a baví jakoby s takovými lidmi jak Khabib a další x lidma. Takže myslím, že to za 2-3 roky bude. A i vlastně díky tobě to tam muselo všechno jít. Ano. Tady vlastně otázka, která na to navazuje, jaký to pro tebe bylo opustit svoji krajinu, i přesto, když jsi věděl, že ti to pomůže v kariéře. Já jsem nevěděl, že mě to pomůže, já prostě vydělal jsem v Rusku peníze, já jsem dělal na stavbě, potom mě nabídli na jednom turnaji vystoupit, tak jsem neváhal, jsem vyhrál tam pyramidu, to je v Combat Sambu, tam 4 zápasy,
čtvrtý zápas byl proti Čečencu nějakému známému, já jsem ani nevím, a náhodně jsem vyhrál jeho za 15 nebo za 12 sekund, prostě náhodně, říkám, že pan Bůh mě pomohl, já jsem chtěl kopnout mu, nebo round kick, nebo high kick a on šel na takedown a trefil ho kolenem, tak on vypnul se a úplně všichni ticho. Nějakých tam 500 lidí bylo, jemu všichni fandili, kromě mého bráchovi a trenéru a všichni ticho. To nikdo já jsem koukal, jsem ty vole, říkám, tak mě teďka zabíval tady. A mě potom přišli, dali číslo, říká, hele, zavolej mě. Já jsem zavolal, já jsem dělal na stavbě. Mě řekli, hele, máme pro tebe práci, když chceš. Já říkám, hele, já nemám papíry. Nevadí, přijít. A jsem dělal pětkrát tolik, jsem dostával peněz. Co jsem dostal na stavbě, prostě tam seděl, dělal vyhazováče, seděl, už jed normálně jsem. A prostě celý můj život změnil se díky tomu, jakoby tomu turnaje. Prostě já jsem přišel omylem na ten trénink a omylem přišel jeden pán, říkal, ale potřebujeme jednu váhovku, která nebyla moje váhovka. Ale potřebujeme kluka, nemáš nikoho? A on takhle kouká, říká, nemá. A on říká, nechceš mě zapasit? Já říkám, a kolikátka? On říká, 91. Já říkám, já půjdu. A měl jsem 86. Jsi prostě musel nabrat tady zase. O, tak tam nebylo z čeho nabrat, neměl jsem peníze. Ale já říkám, prostě já jsem měl, když na stavbě dělal, je to nejvíc pro mě bylo, když já jsem najed, jakoby Rolton. Všichni asi ví, co to je čínské, jakoby to, Rolton za pár korun, nevím, teď tam stála 5 korun, 7 korun. Ti nejlepší došerák, kdo byl v Rusku, tak to ví. Došerák, celou smetanu a celý chleba. To byl největší můj jakoby úspěšný den, když jsem to najedl. A jinak jakoby jsem jedl, nebudu říkat co, ale díky Bohu za to, jak se mě ptala předtím, že jakoby co bych do konce života. Co? Já jsem rád to, co mám teď hned. Nekoukám dopředu, nekoukám dozadu, prostě cením toho, co mám. A to je jedno, jakoby zítra můžeš to nemít. Prostě zítra to prostě pan Bůh tě veme a hotovo. Takže vlastně díky tomu, jakou cestu si ušel, si vlastně vážíš úplně všeho v tuhle přesně chvíli. Teď zpátky k UFC. Jak je to v tuhle chvíli se zápasama? Asi je to otázka hlavně na to období teď. Teďka jsem přidal na Instagram do stories, podívejte se, nebo na UFC stránkách, tam je hezký video, 3,5 minuty, jak Dana White všechno zastavil, NBA, NHL, a Dana White říká, hele, to pojede. UFC nezastaví se. On do toho investoval hodně peněz, udělali i ve Vegas a víc než miliard dolarů oni investovali do toho ostrovu Yas. Mm-hmm. Takže je to top frajer, prostě moje, já jeho jako párkrát s ním bavil, mluvil jsem s ním, je to prostě takový člověk, který nevíš, co čekat od něho. A on taky má takovou těžký život, když nosil tašky Floydovi. On jakoby nemá to lehký všechno. Mm. Já jeho znám jakoby od pár lidí, který jakoby komu on dělal manažera na začátku, když žil jakoby taky v pokoji, když 3-4 lidi bylo, tak jakoby takový lidi vybudujou a myslím, že oni můžou cenit to, co mají. A kterým jakoby jen tak dáš, oni jakoby, jo, tak zítra mě taky zase někdo dá. Tak oni necení. A UFC pojede furt, teď bude na ostrovu od Conora zápasu a 4 turnaje, myslím, že. A potom jako vrátí se do Vegas a snad už budou s divákama. Hmm. Na to si těším. To všichni doufáme. To asi záleží všechno teď na Corona time, no. Financie a tak dále. Tak trošku otázka na odlehčení, protože Vánoce jsou za 2 dny. To víme všichni. Já budu na tréninku. Dneska Carlos říká, hele kámo, nezajdeme na trénink o Vánocech. Já říkám, hele klidně. Prostě já mám zápas, on má zápas. Musíme makat. Jakože i večer nebo ráno? Přes den. Tak to ještě je v pohodě. Večera si budeš s rodinou, předpokládám. Asi jo. Tady je právě otázka, jakou kuchyni doma preferujete na Vánoce? Jestli všechno, českou anebo uzbeckou? Všechno. Občas objednám uzbeckou, občas něco udělám. Prostě mám rád jíst a hodně jíst. Teď byl jsem doma, přebral jsem nějakých 10 kilo. Mám 98 jsem měl. Asi je vidět. A teďka trošku hubnu, takže mám nervy. Nejím sladky, a protože je to těžké, ale zvládám to v pohodě. A vánoční večeře vyloženě, tak to máte nějakou určení doma? Českou? Českou, kapra a takové věci, no. To máš rád? Já mám rád všechno. Já jím všechno a hodně, takže mě nevadí. Co tě motivuje nejvíc? Motivuje první věc, já jsem vždycky chtěl pro sebe lepší život, pro rodiče, chtěl jsem koupit jim byt, který jsem koupil, auta, prostě všechno postarat o svý rodiče.
protože oni měli těžký život. Ano, já jsem taky měl, ale oni měli taky těžký a teď, když volám rodičům a oni říkají mě vždycky děkuju za to, že o nás takhle stará. Já vždycky ptám, mami, něco chcete a tak. Teďka mám narozeniny 8. února. Já vždycky mámě dávám jakoby, co bude, cokoliv. Co, jakoby, cokoliv chce a říkám, mami, chcete něco? A ona, ne, tak když přijedeš. Teď jsem tam byl, včera jsem tam a ona jakoby, prostě moje motivace dať všichni okolem sebe, kamarádům, rodičům, ten, to nejlepší, co oni chcejí. A vrátit jim tu péči, co přesně měl od nich ty. Tak všechno nejlepší teda dopředu. Děkuju, ty jsi jedna z prvních. No, to věřím. Tak co Monster podporuje tě pořád jako na prvním tréninku? Jasně, Monster je pro mě prostě Monster, i když ho nikdo nemá rád, protože je to tvrdý člověk, je to blázen, ale prostě je to Monster. A já ho mám rád jako, můžu říct, českého otce. Teď zpátky trošku k zápasení zase. Otázka je, jak oslavuješ výhry v UFC a jak, když hraješ počítačový hry? UFC nehraju vůbec. Hraju jenom Dotu a Counter-Strike. Tifu občas už málo hraju. Když přišla do života moje Dota zase, tak nehraju vůbec Tifu. Slavím nějaké pivo. Já nepiju vůbec alkohol. Ani nepodporuju, protože měl jsem nějaké nabídky na spolupráci na velké peníze. Nebudu říkat, kdo. Propagovat alkohol, takže jsem odmít to. Já jsem sportovec, tak musím propagovat to, co jakoby, fakt jakoby dobrýho. Peníze ještě vyděláme někde jinde. A slavím prostě, mě nevadí, když okolo mě moji trenéry pijou, jakoby dají pivo, kamarádi, prostě když oni se baví, tak v tom jsem jakoby v pohodě, úplně jsem šťastný. A nepotřebuješ k tomu? Já nepotřebuji, já jsem, půjdu do báni s klukama, prostě dáme dobré jídlo, prostě budu v tom prostředí, kde je můj fakt kamarádi, který jsem přijel, oni byli jako v penzionu, já jsem včera jsem vzpomínal s jedním kamarádem, on říká jakoby taky něco o jídle, co jíš, a říká, hele, já všechno jim. Tí doby jakoby už prošly, když jsem tady byl a on mě říká, hele, kámo, budeme jíst, já říkám, já mu říkám, budeš jíst? A on říká, co máme? Já říkám, vajíčka. Večer, budeš jíst? Co máme? Vajíčka. Každý den jsme jedli vajíčka. Prostě říkám, že je to prostě období, ty prošly, ale i když všechno mě seberou, já to znám tu cestu zpátky, jakoby, jak to vybudovat. Prostě to mě jakoby nevadí a proto jakoby žiju ten život, normální život. Prostě ano, to, co vidí lidi, jakoby kupuju a tak, tak to jakoby mám na to, co proč bych nekupoval. Ti peníze, co mám schovat do, nevím, do sejfu a nechat, jakoby nevím, když umřu. To je jenom závist. A s tím prostě. A říkají, že jakoby v Čechách jakoby největší závislivý lidi není. A i v Uzbekistánu takový jsou, to jsou ještě myslím, že větší. Tak možná tím, že jsi vlastně původně odtamtud, tak asi jo. Rodák. Myslíš si, že je na Slovensku další zápasník, kterého by si rád viděl představit v UFC? Kterého by si dokázal představit? To nevím, tam je spoustu kluků a nevím, já jsem jakoby, koukám za svou kariérou a koukám okolem sebe lidi a nekoukám takhle. Snažím se koukat na Oktagon a na další organizaci, moc nejsou, ale jakoby šikovní jsou kluci, ale někdo začíná vyhrávat a potom zase prohraje. Prostě je to takový, a tam musíš mít jakoby, nebo šance takovou, jak Klein vyšel taky na rychlo za týden, stejně jako já, prostě tam tak prostě jen tak nedostaneš. Takže teď v tuhle chvíli neznáš nikoho, kdo by se to zasloužil? Třeba zaslouží každý. Já říkám, kdo vejde do klece, tak každý zaslouží, ale jak maká, tak ale to prostě něco jiného otázka ta, že prostě v správné chvíli na správném místě tam být. To prostě jakoby je to nejvíc. Teďka ještě tam, teďka druhý Uzbek v UFC, Zaruch Adášek má 3-1 měl. 3 zápasy, 3 vyhrané, jednu prohru měl. Mm-hmm. A dostal do UFC. Tak jakoby prostě měl na to šance, byl v New Yorku, oni potřebovali do Vegas za týden zápas nebo za 5 dní. Tak on to podepsal, ale prohrál bohužel. Ale já myslím, že trošku pospíchal. Jakoby ano, UFC, ale já jsem, když by dřív jsem dostal 26, 25, já myslím, že tam bych moc neukázal. Věřím, že tomu teďka jsem tam, kde jsem, díky tomu, že jsem vydržel a prostě jsem přišel k tomu pomálu. Ten správný a když čas. Přijdeš rychle, tak vyhraješ jeden, dva zápasy a prostě to nebude. Teďka cítím, jsem
nejvíc silný jakoby v postoji, na zemi, fyzicky, morálně. Prostě věřím, že tomu teďka jsem připraven na cokoliv. Jakoby doladit nějakého soupeře a tak a můžeme porazit kohokoliv. Ale když seš tam brzo, tak neseš připravený. A vlastně to může potom spíš ublížit, ne? Když... Přesně tak, protože potom druhý šance nedostaneš do UFC. Tady je otázka, jestli jsi spokojený, co děláš, tak podle toho, jak tak mluvíš, tak jo. Tak... Miluju svůj život, žiju každý den svůj sen. Spíš, když bychom třeba vzali něco, co by si mohl změnit, řekl bys něco? Nic. Když mě dali jakoby znovu ten život prožít, tak všechno nechal, ale trošku asi vztah k rodičům, protože když byl mladý, jsem byl trošku drzej. Ale nemoc takový, nikdy v životě na rodiče nenadávám a oni bych ani nedovolili. My máme jiný vztah s rodičama, než tady v Evropě. Nebudu říkat přímo Československo, v Evropě. Prostě my máme velký respekt k rodičům. A já s rodičama výkám a tak. To máme takový. No. To může být zajímavý, to si neumím představit. Ale tak asi je to... Každý má nějak a každá národnost, každá věra má něco jiného, ale jsem rád, že prostě tak, jak to je, ale trošku bych, když byl mladý, tak změnil bych něco. Tak já myslím, že to jste si asi už dokázali. Jo, jasně, oni jsou šťastní, oni děční za to všechno, co mají a hlavně, když jdou do obchodu nebo někam s nima vyfotit, ne se mnou, s nima vyfotit, jo, vy jste rodiče, jakoby Muradova a tak. U nás jakoby trošku to jinak fandí. U nás, tady já se odpočinu. Teď byl jsem měsíc doma a to bylo fakt těžké docela. Občas jíš, u nás trošku mentalita jiná. Přijde do Romena, bouchne, ale vyfotíme se. Tam, já říkám, ale já jím, prosím, já první jídlo mám. Já jsem mám tam ráno trénink, potom nějaký rozhovor, trénink a jídlo. A občas nestíhal jsem 2-3krát najíst. A občas takový jsou lidi, no, jakoby tam prostě jsou takový, nebo zima, já jsem... lehké oblečené, vyfotíme se, říkám, hele kluci, rychle prosím, a tam přijdou ještě 5-10, tak to trošku už začíná to. Já miluju tohle, jsem rád, že můžu nikomu udělat radost, ale to občas sere už. A nebo jíště začínají fotit, to nevím, jak otvíráš pusu, na co to fotit, jak komu to pošleš, já nevím prostě. Kamarádi, že tě viděli. jak vidíš zápas Floyd versus Logan Paul? Vidím to, že Floyd zbohatne na 100 milionů dolarů a nic víc a vyhraje Floyd. A myslím, že tam i budu fyzicky na tom zápase. Dobře. Tak to je možná nějaká malá nápověda. Ne, tam poletím prostě. Podívat se. Jo. Oni mají, myslím, že v únoru, takže vypadá to tak, že tam budu, protože má narozeniny, takže tam poletím. Okay. Vždycky lítám na jeho narozeniny. Co říkáš na mediální show, ohledně toho, že šli fajteři z oktagonu na chuligánské pole? Já to nesleduju. Každý má svůj cestu. Když šli, tak oni jsou velký kluci, tak ví, co dělají. Nesleduješ to? Mě to úplně jedno. Máš nějaké životní motto? Jak bys si chtěl, aby na tebe lidi vzpomínali za pár desítek let? To zeptáme za pár desítek let. Nevím, prostě já jsem takový, jaký jsem a chci, ať něco po mně zůstane. To historie u nás už zůstala jakoby v Uzbekistánu, že jsem prostě byl a budu. Prostě to nevymažeš a uvidíme. Teďka jenom jsem začal svou cestu v UFC a uvidíme, co tam bude. Jak vnímá MMA tvoje žena? Dobrý, podporuje mě, věří mě, protože ona ví, jak trénuji, jak věnuju tomu čas. A prostě podporuje mě. A říkám, každý úspěšný člověk musí mít doma... Základ je rodina. Prostě když nemáš rodinu, ničím nebudeš úspěšný. Ani v biznesu, ani ve sportu, ani v jakýkoliv jakoby práci, nebo někdo studuje, nebo prostě když budeš rozlítaný, holky, tamto, tady to, tak nebudeš už úspěšný. Takže mít tu oporu vedle sebe je důležitý. To asi musí být hrozně těžký, ty, když odletíš někam pryč, tak se nevidíte asi dlouhý týdny, měsíc. Tak i tohle všechno zvládá, když teď máte malou. No, tak občas tam jsou nervy, ale, ale zvládá to hezky. To je dobře. Teď k tomu, když máš zápas, když zjistíš, že máš zápas, tak jak se ti mění jídelníček? Teď jsem změnil jídelníček, protože mám hodně kila. Myslím, že to nejvíc, co jsem měl někdy teď za poslední rok.
jsem byl doma a každý mě krmil. Hlavně moje maminka miluje jídlo. A měl jsem 98, 97 kilo, takže 20 kilo musím zubnout, nějak skoro 16 kilo, víc, 18 kilo. Do zápasu? Jo. To znamená, že tam pořád ještě počítáme to odvodnění na konci. Jo. Tak dobrý, to už by bylo dost. Teď mám už 95, takže je to pohoda, 11 kilo, takže to zvládnu úplně v klidu, na jednou noze. A dal bys třeba příklad, jak vypadá tvůj jídelníček před zápasem, když schazuje? Méně jídla, prostě menší jakoby porce a třeba pětkrát denně nesnídám nikdy. Prostě... Trénink na lačno? Ano. Teď trošku k tomu gamingu, zase k hraní. Koupíš si PS5 a UFC 4? Tam ty jsi říkal, že UFC ne, nehraje. Jakoby UFC nehraje, PS5 taky ne, protože mě už nikdo nabízil. Jakoby, ale kámo, máme pro tebe za dobrý peníze nebo za reklamu. Nevím. PS4 u mě stojí, dřív jsem hrál a k ničemu. Já mám počítač a třeba i budu mít novej tam. Že můžu hrát a ukazovat všem, jak hraju, ale nějak to nedaří se poslední dobu. Takže to nepotřebuji. Nepotřebuji. Co by se řekl mladému člověku, který by chtěl být v životě úspěšný? Že ať maká. Pořádně maká, připraví se na to, že hodně lidí mu nebudou věřit, jako mě. Já jsem byl tady, jednu takovou scénku řeknu. Jsme nosili mebel, jako nějaký indický obchod, je na národní třídě, naproti KFC, mm-hmm. KFC, jo. Tam naproti, tam je dole jakoby takový sklep, je takový obchod, prodávají jakoby zboží z Indie. A tam kurva ty těžké věci, já jsem nosil v noci. A za noc jsem vydělal 300-400 korun, který jsem hned sežral. Hned prostě šel za roh a tam prodávali jakoby tortily, tak jsem koupil 3, tak jsem sněd hned. A tam byly pár lidí, kteří byli původně z Uzbekistánu. A oni řekli, ale jaký máš plány, co máš? Já říkám, budu zapasit a budu tím vydělávat. A oni smáli nade mnou, prostě smáli fakt, říkám, jak to je. A oni starší, já jim taky musel vykát, já říkám, proč se směješ? A jsem s nima hadal. A oni jakoby byli nasrané, že s nima hadám, ale my taky měli nějaký cíly a tak. A oni tady třeba 5-10 let nikdo. A furt nosil jakoby ty věci, které nosil. Jakoby já jsem přijel první měsíc, dva. Měl jsem 50 euro, které hned jsem utratil. A oni nevěřili, ale kde jsou teď, kde jsem já. Prostě nikdy neposlouchej ti lidi, které co mluví, že nevyjde, nepůjde. Prostě musíš mít okolo sebe ti lidi, které tě věří. Že jakoby, a nepospíchat. V čímkoliv nepospíchat. I když to občas dneska nevyjde, zítra nevyjde, pozítří nevyjde, prostě jeden den vyjde. Prostě někdo je, jakoby jo, tak maká třeba, řeknu, ke sportu. Maká třeba... Na jeden turnaj ho nevzali, na druhý, potom říká, na proč já makám? Tak nebudu makat. Skončí makat a na třetí ho vemou a on už není připravený. Hmm. Takhle prostě je to život a stejně v to v biznesu, v studiu, v čímkoliv, prostě musíš být vždycky připravený. Prostě já tak žiju, že pan Bůh má rád ti lidi, kteří makají a jsou připraveni k čímkoliv. Občas on tě provede tím těžkým období, a uvidí, jak to zvládneš. Když to zvládneš dobře, tak on tě dá dobrý období. A uvidí, jak si s tím budeš jakoby, chovat se k tím penězům, slavě. Jakoby třeba prostě dají tě vodu, naplní vodu. A nebo ty vypiješ sám a budeš v pohodě, nebo rozdáš pomálo trošku vodu a i sám nepiješ. Tak jakoby prostě každý jakoby myslí jinak. A nebo někdo vylije a nechá to na potom. Víš, jakoby já prostě, když já mám... Jak říkám, já mám rád, jakoby, když okolo mě lidi jsou spokojení a šťastní. Proto jakoby, já podělím se s nima a jsou šťastní a v tu dobu, když mě bylo těžké, oni byli se mnou. A já jí ptal, říkám, proč mě krmíš? Ty lidi, kteří mě neznají vůbec a nevěděli, že nikde budu. A on říká, hele, jednou ty mě vrátíš. I když nevrátíš, tak nevadí. A on není z mý zemi, neznal mě, prostě my jsme sedli a doteď jsme bavíme. To teď jsme bavíme, my jsme dobrý kamarádi a jsem rád, že takový lidi mám okolem. A proto musíš mít okolem sebe takový lidi, kteří nebudou používat tvou sílu. Třeba když jsi sportovec, tak nebudou používat tvou sílu, jo, půjdeme tam vymáhat to. Prostě na party, jo, pojďme. Můžeš chodit, ale když chlastají, tak chlastají. Oni mají jiný svět a oni mají jinou cestu, ale ty musíš znát svou cestu a svůj cíle. A jen tak nic nedokážeš. Třeba to prostě makat čímkoliv.
když studuješ, sportuješ, nebo jakoby podnikáš čímkoliv, musíš prostě makat a věnovat se k tomu na 100% nebo na 120. Tvrdá práce se potom vyplatí a budeš tam, kde máš být. Trošku odbočíme úplně a tady otázka zajímavá. Co máš na tapetě svého telefonu? Tady mám Muradov, tady mám uzbeckou gerbu a tady mám hodně zmačkaných rozhovorů. Počkejte, já vám ukážu. Tady mám svoji dceru. Je to nejvíc pro mě. Jsi šťastný, že ji máš. Jasně. Kdo je tvůj životní vzor? O tom jsme se bavili. Moje rodiče. Je v Uzbekistánu nějaký talent, o kterém si myslíš, že by mohl být? Je hodně. Je hodně. A na tom makám, tam otvírám gym, kde budou jakoby... Tam u nás super kluci, silní kluci, ale nemají možnost, nemají... Vy tady neceníte, co to máte. Říkáme, jak to je. Prostě chudáci kluci přijedou do hlavního města, kde mám svůj gym, můj tým, kde trénují 200-300 lidí. Mm-hmm. Už je takový, máme tým. Legion Muradov tým. A oni žijou v jednom pokoji taky 5-10 lidí. Hmm. Jenom kvůli tomu přijeli do hlavního města, že trénovat. Že jako prostě, a tady každý má na všechno připravený a netrénuje, neváží to, co má. Chodí tam, já nevím, po ulicech, chlastá, tak nevyčítám. Každý má svůj jakoby, cíl, ale potom na konci, když oni vidí mě úspěšný nebo nikoho a pomluvat, jo, tak já jsem přijel z Uzbekistánu, neměl nic a dokázal to, co jsem dokázal. Ale spoustu lidí mají to před očima, před prdelem, ale necení to a nedokážou to. Prostě furt na něco stěžujou. Jo, já to nemám, já tu možnost nemám. Každý má. Prostě každý hledá svůj, jakoby, že prostě nechce. Hotovo. Jenom se zatím prostě jít. Kdyby byla odveta Conor versus Khabib, kdo by podle tebe vyhrál? Khabib. Nemá nikdo jeho porazit. Nemá nikdo. Máš nějaké tradice, které děláš před každým zápasem? Pomodlím se, poprosím pana Boha, jakoby on ví všechno, on vidí všechno. Ten Instagram, sociální sítě, jasně, ale on vidí všechno, kdo jak makal, co do toho dal a prostě všem můžeš lhát na Instagramu, jo, jsem makám a tak, ale tamhle prostě ty sám za sebe a když seš na 100% připravený, tady seš, nic nebojíš, víš, že na maximum si udělal, odsparoval, prostě jdeš a jdeš ukázat to nejlepší, na čím jsi pracoval, na čím pracoval tvůj tým. To nejenom bitka, to je taková hra prostě, jak šachy. Prostě musíš jakoby nějak udělat tak a tak udělat můj soupeř chybu a já vyhraju. Takže prostě tradice tí, že odmakat a potom jít a ukázat tím lidem to nejlepší a hlavně pomodlit se ne za sebe. Vždycky modlím se i za soupeře, protože díky jemu já jsem tam. Fakt jakoby já jsem takhle, že a říkám, že kdo zaslouží a to, ten vyhraje. A vím, že Jakub, já víc makal, takže já vyhraju. Ale to neříkáš nahlas, tak. Přesně. Máš nějaký medailon pro štěstí? Nemám. Nic takového u tebe není. Zařazuješ do svojí přípravy i otužování a celkově, jaký máš názor na otužování, když to je to velký... super, ale zimu nemám rád, takže zimu jsem prožil v Sibíře, takže já jsem tam vynechal to všechno tam. A jinak to mám rád, po sauně skočit do ledového bazénku a tak po tréninku do ledu bych šel taky, ale ale není to úplně problém. Součást. Není. Pojedeš ještě někdy do Karlových Varů? Asi jo. Byl jsi tam někdy nedávno? Nebo? Byl jsem tam, býval jsem tam často a třeba i pojedu. OK. Tak teď se budeme stredit. Kdo je tvůj životní vzor o tom? Proč si myslíš, že se stal úspěšným? To si myslím, že je opět, že jsi nevím. Vlastně šel... Nevím, prostě. Tu svoji cestu, tak jak jsi měl. Dal si do toho všechno. Co tady máme dál? Myslíš, že by si porazil Kevina Hollanda, se kterým jsi měl mít zápas podle tvojí formy letošní? Už jsem řekl, že prostě chci s ním zápas. Je vidět, je tam, kde je a myslím, že bych porazil. Teď ještě zpátky k Vánocům. Budete... Vánoce, všichni jezdí jak blázni, všichni dárky, nechápu. Nemáš rád Vánoce? Hele, já mám rád každý den svůj život, když zbudím se všichni zdraví a šťastný, každý den pro mě to Vánoce. Já to nereším nějak.
Budeš v Čechách nebo v Uzbekistánu? Na Vánoce? Hm? Uzbekistán neslaví se Vánoce. Aha. My nemáme Vánoce. Tak to je otázka tady od jednoho. Nemáme Vánoce. Já jsem přijel sem, jsem musel koupit školu, jinak sem nedostaneš. Česko-ruskou školu, že budu studovat. A byl jsem ve škole a mě ptají, a co bude dělat na Vánoce? Já se píšu a říkám, a co to je Vánoce? A moje paní Jana, tím jej zdravím, když bude koukat někde, nikdy, ona přišla za mnou, oj, chudáčku, jak si nemáš Vánoce, nevíš, co to je? A hladí mě a říkám, já nevím, co to je Vánoce. Ty jsi tolik let žil bez Vánoc, takže žijeme bez Vánoc. Ale my máme skoro něco podobného Silvestr, ale neslavíme tak, jak slavíte vy Vánoce. OK, ale už seš tady dlouhou dobu, tak jsi na to zvykl, takže jo, jak říkám, jakoby, mě to úplně jedno, půjdu na Vánoce i večer bych šel na trénink, když by neměl Moniku, dceru doma, takže ráno bych šel na trénink a večer šel bych na trénink a šel bych normálně zahrát a spát. Prostě normálně život. Teď jsme se dostali trošku zpátky k tomu gamingu, umíš hrát třeba PUBG? Nevím, co to je. Je to taky. Říkám, Counter-Strike, Dotu, FIFA hraju. Je to, jinak je to nic, střílečka. PUBG nic nehraju. Dobře. Hraješ nějaké hry na mobilu? Jo. Jaké? Tady už nemám ten mobil, já jsem byl v Uzbekistánu a daroval ten mobil jednomu, když můžu říct, omluvám se, postiženému, nebo kluku, který má nemoc a měl taky Xiaomi a měl starý. A já jsem dostal nový tady, mám spolupráci s nima, já jsem jich influencer, to je těžký slovo. A jsem prostě mu líbil, já jsem mu vzal a říkám, tady máš a dal jsem mu to. A tam mám takové super hry, když jsem cestoval, tak jsem hrál, jsem jich poprosil, ať mě tam nahážou. Já nejsem ten typ, který jakoby vůbec to neumím, jak když koupím počítač, říkám, hele, natáhnete mě sem Dotu a oni všechno mě udělali. Takže na Apple nic nemám, ale v Xiaomi jsem měl tam 5-7 her, fakt super střelečku, jakoby fakt skoro jak na počítače. Teď zpátky zase k zápasení. Myslíš, že uvidíme někoho z Legion Muradov v Octagon organizaci? Já myslím, že jo. Musíme prostě teďka korona skončit. Já jsem měl už domluvený nějaký pár kluků, který přijedou a budou tady trénovat a zápasy bych jsme nějak sehnali, protože šikovní jsou několik mistr světa tam v kombat sambu nebo v postoje, tak jakoby fakt super kluci. Takže ale musím jakoby nějak ta korona jakoby fakt zničila všichni plány, ale nevadí. Někdo má ještě horší období. Věřím, že to všechno vrátí zpátky brzo. Snad jo. Nejenom ve sportu, to samozřejmě zasáhlo úplně všechno. Hlavně cestování a prostě ti zavřené restauraci a tak, ale nechci nasrat nikoho, ale v Uzbekistánu všechno normálně funguje. My jsme chudá zem a náš prezident řekl prostě, líbí to, nelíbí nikomu, to řeknu prostě. A náš prezident řekl, hele, je to těžké období, ale my ekonomiku nemáme, jak máte vy tady. Máte prostě euro a máme jakoby Uzbekistan, to samostatný stát, jako který nikdo nikomu nepomůže. A on řekl, nebo zůstane všechno, jak to bylo, nebo prostě zavřeme karanténu a prostě my nemůžeme nějak vás podpořit. A prostě lidi hlasovali, že bude prostě tak, jak to je a teďka už ani roušky skoro nikdo nenosí. A lidi, včera jsem čet, že jakoby lidi už jakoby 90% všichni vyléčili se a jsou úplně v pohodě. Tak to prostě asi je to i tady. Bohužel je to i tady a tady já jsem přijel zrovna z Uzbekistánu, kde všechno bylo otevřeno, všechno jakoby žije normálním životem. Fanoušky chodí na turnaj. Já jsem přišel a tady všechno zavřeno, zavřeli restaurace, říkám super. Bohužel. Já věřím, že se to brzo všechno to. Tohle teď není asi úplně nic, o čem bychom tady dokázali rozhodnout. Ne, já jsem říkám svůj názor a jakoby každý má svůj názor. Prostě já jsem řekl svoje a jasně. Hotovo. Jaký jsou podle tebe nejdůležitější lidské vlastnosti, který by měl člověk i člověk jako sportovec mít? Dobrá otázka. Nevím. Ale já myslím, že musí být úspěšný, jakoby to jo, ale když člověk chce něco dosáhnout, tak musí být trpělivý. To já nevím, jak je ti slova. V ruštině to můžu říct jak tak, že bych řekl tady půl hodiny, ale v češtině ti slova nevím, jak mám říct, protože jak jsem byl teďka měsíc doma a mluvil jsem rusky furt, takže čeština trošku odešla na druhou jakoby stranu. Ale vlastnosti, že prostě musí být přímý.
když něco řekne, tak jakoby nepomluvat lidi. Prostě být samým sebou, nezavidit, to je hlavní. Když člověk zavidí, tak jemu, já myslím, že nepodaří se nic. Protože když jiným životem žije, nebo třeba jakoby tebe bude dařit se, já jsem furt budu koukat, říkám, hele, jemu daří se, mně ne, furt stěžovat, nikam nepřijdeš. Prostě tady to musíš říct, hele, koukat na ti horší, který nemají jakoby to, co máš ty, a cenit to, co máš, a makat jakoby a děkovat to panu Bohu za to, že máš tohle dneska, než jakoby, a zítra třeba dá ještě víc. Tak prostě tohle, prostě být samým sebou a nekoukat za cizíma lidma, co mají, co nemají, jak se mají, prostě nepomluvat, nepsat tam z jiných profilů. Žádný hejtování. Přesně tak. Máš nějaký vysněný zápas? My jsme se bavili, že vezmeš cokoliv. Nemám, cokoliv. Neexistuje jeden člověk, který by si řekl, že je tvým cílem, se kterým... Mně to jedno. Třeba jakoby teď postavím cíl a zítra prostě on zraní se nebo zítra prohraje a já takhle nežiju. Cíl teďka dostat do top 15. Top 15 nejlepších fighterů světa UFC. Potom top 10, top 5 a potom ten titul. A to časem uvidíme. Myslíš si, že by se dokázal reálně porazit Carlose? My jsme se tady bavili o tom, že ten zápas by se neměl stát. Každý prohrává a každý vyhrává. Takže každý je porazitelný, hlavně jak si připravit. Ale tak by spolu, já bych s ním jakoby nešel, já mám jakoby s ním super vztahy a to je blbá otázka už jakoby po 550krát. Mě jakoby nejenom u vás, a jakoby normálně hodně lidí ptají na to. Budeš mít na reklamním banneru před UFC zápasem logo Entropiku? To nesmí se. Tam nemůžeš mít bannery, nemůžeš mít loga na věcích a tak. Jenom Reebok a hotovo. Nebo Monstra třeba. Protože Monster s nima spolupracuje. Myslíš si, že by Carlos mohl být v oktagonu double champ? Proč ne? V 8-4 myslím, že teďka vyhraje a v 9-3 třeba za pas století. Století už nebude, ale za pas století dva, tak třeba o 9-3 v opás budou zapasit, takže proč ne? Viděl jsi zápas Lilia Shari? Ano, Lilia Shakirova, uzbecká zápasnice, která byla v UFC, díky koroně taky dostala tam. Viděl jsem, fandil jsem ji, ale bohužel prohrala. Jak říkám, prostě lidi, kteří nejsou připraveni na ty velké jakoby zápasy, tak prohrajou tady před zápasem ještě. A ona bohužel prohrala. Myslíš, že to bylo právě o hlavě u ní? Já jsem vím. Byl tam můj kamarád s ní v rohu a ona říkala před zápasem, on říkala týden, 5 dní, byla super. On říká, já jsem neviděl, že takovou má super hlavu připravena, ale v den zápasu, on říká, jakoby, když začali dělat tapy, tak ona začala klepat. A je to jakoby prostě, nevím, já taky mám občas strach, každý má člověk. Já taky mám, neříkám, že nebojím se, ale jiný strach, který právě když začínáš takhle bát, neukážeš to, co umíš, ani 10%. Já mám strach ten, že neukážu to, co umím, prostě neukáže samého sebe a tímhle můžeš prohrát a spoustu tvých fanoušků, tým, rodina, bojím se jich zklamat. A ne, že jakoby něco jiného, bojím se vůbec. Já jdu tam připravený, vím, že jako prostě mám na něho a vyhraju, takže jenom s těma myšlenkama jdu. Máš to srovnaný v hlavě. Jak jsme říkali u gamingu, tam, tam se tam jsem nadával. Ne, tak jakoby tam je 5 lidí zapasí a tam zapasíš sám za sebe. A tam 5 lidí, tak jsou tam nějaký debily, tak, tak občas tam nadám. No. Měl jsi stres před svým prvním zápasem, před svým prvním profi zápasem? Neměl. Vůbec? Jsem jel 800 kiláku tam do Košic, takhle v autě ve třech. Za 26 sekund jsem vyhrál a zase jsem jel takhle. Takhle tak, no. Žádný stres prostě. Já jsem když dával ruku, Patrik Ivický, on mě ukázal takhle. Já jsem nepochopil. Prostě já jsem vzal takhle, jak vzal. Ty jsi říkal, to bude spíš opačně. Já jsem nic neříkal, ale prostě říkám, tak jo, no. Prostě dopadlo tak, jak to dopadlo a to já nějak jakoby neprožívám nějak zápasy, jo, stresy. Prostě říkám, jaký mám stres a prostě strach, jaký mám, jak jakoby v pohodě. Jak hodnotíš výkon Lajoša Kleina? O tom už jsme už jsem řekl, že super. Je názor na Babu Jagu? Žádnej. Nestojí za to, že já tady o něm mluvíme. Hotovo.
Dobře. Teď se dostám ještě zpátky ke gamingu. Mimochodem už máme víceméně konec času, skoro. Takže ještě posledních pár otázek, který stihneme. Tak pět. Pět posledních otázek. Tvůj nejoblíbenější Counter-Strike GO team z celého světa. Sleduješ to aspoň trošku? Entropic. To je logický. Jak vidíš případný zápas John Jones versus Adesany? Nevím. On asi nebude ten zápas. John Jones šel do těžké váhy. Adesanya teď bude zapasit s Blachovičem. Takže, ale Jonesovi fandím, já ho mám rád. Viděl jsem s ním jednou v životě. Super kluk. Já hodně s lidma, hvězdama viděl, ale já neběžím za nima jo udělat fotku. Já vím, jak to je, protože byl jsem s Floydem, byl jsem s X takovýma známýma. U nich jakoby nejde toto. Oni občas odpočinou od toho, i když s nima trošku pobavíš. Oni to mají rádi, že nepřijdeš, hned nezeptáš se o fotce. Prostě já vím na sebe, jakoby když za mnou přijdou v Uzbekistánu, něco pobaví a nechci fotku, tak mě to jakoby víc respekt tomu člověku, než přijde, jo, uděláme fotku a to, anebo pozdraví, jo. A už to trošku tomu rozumím a prostě byl jsem s takovýma lidma a říkám, hele, já tě fandím, jsi pro mě jakoby fakt jakoby frajer Jonesu, já jsem v UFC institutu se viděl. A on, jo, děkuju, jak se máš a to, já ještě nebyl v UFC a on říká, jak se máš to dělat, říkám, MMA dělám a to, můj sen do UFC a on říká, budeš, hlavně makej, tak jsme takhle mluvili, já jsem byl sparring partner u Kevina Lee a jsem měl přístup jakoby do UFC Academy, takže nějak tak. Jestli odejde Khabib, tak to bude šampion lightweightu podle tebe? Lightweight? Nevím. Nevíš. Takže paní Filip tady píše, že děkuje, že odpovídáš a že jsi jeho vzor. Děkuju. Spáruješ i s Jirkou Procházkou. Jak podle tebe dopadne jeho zápas s Dominikem? Občas jezdí k nám a rád s ním zasparuju, protože on je skvělý postojář, fakt jakoby hodně čemu mě naučí. A snad já jeho nemůžu za sebe jakoby říkat za něho, ale mě jakoby určitě naučí a rád s ním posparuju, super kola. A když ještě když ho trefím, tak říká dávaj. Kdo si myslí, že je v oktagonu nejvíc přeceňovaný? Nevím, to jakoby takhle nekoukám a nezajímá mě to, že jakoby přeceňovaný. Prostě super zápasy, jsem rád, že jakoby tady v Československu je taková organizace, a boduje se takhle dobře a zaplňuje haly a lidi rádi na to koukají, tak jsem rád, že prostě to je a jsem rád, že byl jsem tam při tom. Největší pocit zápasit tady Open Air bylo 2019, myslím, že rok byl, ano, 2019 v letě jsem zapasil Štvanice. To bylo top, prostě je to nejvíc. A jsem rád, že já jsem nějak byl spojený s Oktagonem. Tohle je dobrá otázka, který bych se ještě ráda dostala. Jaký je tvůj názor na trash talk? To v UFC? Žádný, já jsem, v UFC funguje to. Tady taky, poslední dobu, ale já nejsem takový. Já jsem říkal, že prostě já řeknu, ano, dobrý, tak klec se zavře, se tam pokecáme. Vrátíš se někdy do oktagonu ve chvíli, co by si získal titul v UFC? To je, sorry, ale blbá otázka, když budu UFC šampionem. Tak to potom asi skončím v UFC, tak maximálně, i když bych nepodařilo se nějak v opás a tak, nevím, prostě od zápasím v Uzbekistánu dva, tři zápasy, protože tam budu potřebovat, je to asi 10x víc placený než tady, nebudu říkat kolik, co a jak, ale víc než 2 až 5 milionů korun tam dostanu za zápas, to říkám, jak to je. Nemusím tam odvádět daně a tak, že tam sportovce nemusí danit. Sportovní, jakoby, který bojový umění. A takže jako prostě budu rád, když tam skončím kariéru v UFC, když budu v pohodě, zdravý, tak dám 2-3 zápasy doma. To je můj sen, jak jsem říkal, že chci tam pod domácím publikem a věřím, že plná hala bude a máme super halu, jak máte o tu arenu, tak máme ještě novější, fakt super halu, takže... To je tvůj cíl vlastně, ano. Nebo sen si tam za zápas. Třeba i z UFC tam podaří se udělat, ale když skončím, tak tam budu budovat svou kariéru, 2-3 zápasy, svůj organizace, už to mám založenou, pomalu to budeme jako vybudovat. Jaké výživové doplňky užíváš Zero při fit. Tréninku? Reklama, ale jsou nejlepší. Dobře.
A teď tady ještě otázka úplně mimo mě. Mimo ne, tebe a zapasení. A to, jestli se dají v Čechách sehnat suroviny uzbecké kuchyně. Jo. Je tady, napíšte v Google, restaurace Samarkand. Je super a tam můžete i nakoupit hotové jídla nebo nějaké suroviny. Já se přiznám, že jsem asi nikdy neochutnala, tak se třeba nejtypičtější. Ale tohle to hodně lidí, ale já mám jakoby kamarádi z Česka a když udělám nebo přivezu domů to jídlo, tak spoustu jsou spokojení a říká, hele kamo, kdy uděláš ten uzbecký jídlo? Takže to mám jít vyzkoušet. Ano, máš ráda jídlo, maso? Já tak? Miluji jídlo. Tak hodně si přišla. Kolik tě let, tak nebudu ptát takhle na, že, ale tolik let, kolik žiješ, tak zbytečně žila si. Takže to musím vyzkoušet. Ano. Dobře, tak to je můj další cíl. Tak jo, já myslím, že jsme asi probrali úplně všechny otázky, které tady byly, nebo snažila jsem se. Já doufám, že jsem nezapomněla na nic moc důležitého. Ale slibovala jsem na začátku, že tady mám ještě překvapení pro vás. Takže já bych tě chtěla poprosit, jestli by se nám ještě mohl tady podepsat. Jasně. Tričko. Právě Entropiku. To tady takhle rozbalím. Natočíš to, prosím. Tohle je tvoje, prosím, jenom abys to ještě trošku protřepal. Já to umím, už vím to. Tak, jeden podpis tady a samozřejmě tohle tričko bude pro vás, takže nezapomeňte sledovat. A když budete hodný, předám sám, když bude v Praze. O, tak to je velká výzva. Tak tady píšete do chatu, že chcete to tričko, tak samozřejmě budete mít možnost ho vyhrát a stačí sledovat sociální sítě Entropiku, kde se dozvíte, jak ho. A nebo moje. A nebo tvoje. Už budu mít za chvilku 1 100 000, takže potřebuju followers. Takže ještě nezapomeňte sledovat sociální sítě Macha Muradova. A nebo tvoje. A nebo moje samozřejmě, to můžete taky, to bude fajn. Tak podepsané takhle to máme. Jak ho získat, tak to sledujte sociální sítě Macha Muradova a Entropiku a tam se to určitě všechno dozvíte. A tady máte. Říkal, že pokud to půjde, tak možná by si předal i sám. Tak ano, to. Když to bude v Praze, tak domluvíme nějak a určitě předám sám osobně. A chcel bych poděkovat tebe, Entropik týmu, za to, že prostě mě ukazují, jaký jsem, protože, jak říkám, někdo podívá na Instagram nebo na něco, tak o mě myslí, co nevím, Bůh ví co, ale díky takovým rozhovorům nějaký lidi, fanoušky uvidí, jaký jsem A to je člověk. Důležitý. A to je důležitý. Takže nezáviďte. Buďte prostě samým sebou, užijte se svátky, hlavně vám zdraví, štěstí a veselí. A jak říkají to, veselí Vánoce. A buďte s rodinou. A šťastný nový rok. My děkujeme, že jsi přijal naše pozvání a třeba se zase ještě někdy tady potkáme. Tak přesně díky tak. Moc. Díky. Vy se mějte taky krásně a třeba zase někdy příště u dalšího Ask Me Anything. Ahoj.